byli nezodpovědné, tak jako to určitě měli si toho odtam, protože si zvolil takové personalita, které složili nezodpovědné vlády. To jako určitě ne. A které by vlády byly nezodpovědné, jak to přece demokracie nemůže být. Já chci tady provádět nějaké politické dělovické školení, ale když se podíváme na ten graf,